Děkuji, to stačí. To jsou slova moudrých, zkušených, často starších lidí, kteří něco v životě pochopili. Bohužel to nejsou vždycky slova nás všech ostatních, kteří často v životě tohle neumíme, nebo nechceme, nebo úplně odmítáme říct. Děkuji, to stačí. My totiž v životě především chceme to, co nemáme. To znamená, honíme se za dalšími věcmi, za novými věcmi, za lepšími věcmi, aby toho všeho bylo víc, aby to bylo lepší, optimálnější, aby my jsme byli chytřejší, měli jsme lepší schopnosti, dovednosti, snažíme se vylepšovat. Jinak řečeno, nevíme, kdy máme dost. Nevíme, co stačí. A když nevíme, co stačí, no tak pak se často nezastavíme, jdeme přes sebe, jsme unavení, nedovolíme si odpočívat, nedovolíme si ani prožívat, protože neustále nás ta naše hlava někam táhne a nedovolí nám se skutečně spojit s tím, co chceme. A tak vás tomhle videu zvu k tomu, abyste si občas během dne, možná několikrát za den, možná několikrát za měsíc, položili otázku, co skutečně potřebuji. Co mi skutečně stačí? Co je dost? Co je to mít dost? Kdy já stačím? Kdy si budu moci já sám o sobě říct, já stačím. Tak jak jsem OK. Tak jak je můj život, je to OK. Moje zkušenost je, že tohle, když si řeknu a odpovím si, tak zjistím, že možná můžu svůj život zjednodušit, mohu ho méně komplikovat, mohu věci v životě spíše ubrat, mohu si možná uklidit doma a vyhodit půlku věcí, které už nepotřebuju, mohu přestat dělat věci, které už mi neslouží, mohu se rozloučit s lidma, kteří už mi neslouží, mohu přestat dělat věci, o kterých už jsem měl dávno říct děkuji, to stačí. Takže držím vám palce, abyste našli energii, odvahu, sílu říct v životě větu děkuji, to stačí. Abyste uměli v nejlepším přestat. Protože často, když tohle dokážete, uvidíte věci, které už máte a neztratíte to, co máte, kvůli novým věcem, kvůli dalším věcem, kvůli něčemu, po čem možná hodně toužíte a co hodně chcete, ale možná to vůbec nepotřebujete. A zjistíte to bohužel až tehdy, když tu věc máte. Ale to už možná ztratíte to, co jste měli do téhle chvíle a to by mohla být škoda. Takže nechťte s touto větou, děkuji, to stačí a najdete vždycky míru v životě. Tady David, díky za sledování tohoto videa. Pokud se vám líbilo a chcete další z této série nebo další videa, která publikuju na svém kanále, tak si dejte odebírat kanál tady na téhle stránce. Stáhněte si teď také dokument 10 dovedností strategického podnikatele. Je to dokument, ke kterému se i po letech vracím znova a znova, abych identifikoval jednu z těch 10 věcí, která mi brání v práci, v kariéře, v podnikání obnovit flow. Dokument je zdarma na stránce www.davidkirsch.cz/10dovedností. Zadáte své jméno a svůj e-mail, já vám pošlu tento dokument a věřím, že i vám pomůže ukázat na ty nejdůležitější věci, které by každý strategický podnikatel měl ve svém biznise a ve svém konání dělat. Díky, že jste tady, užijte si den a těším se u dalších videí. Naschledanou.